Ahoj, vítejte u dalšího dobrého nápadu. Ještě jsem nepotkal žádný malý dítě, který by vidělo tříbarevnou pastu a nepřemýšlelo nad tím, jak je možný, že z té tuby lezou tři barvy. Co je uvnitř té tuby? Jak je možný, že se uvnitř nepromíchají ty tři barvy? Nebo jak vlastně vznikají ty tři barvy? Jak funguje tříbarevná pasta? Víte to? Dám vám pár možností. Buď je v tubě jedna velká prostora, nebo je tuba rozdělená na několik dílčích menších částí a v každé té části je jedna barva. Nebo je v každé tubě malý trpaslíček a pastu těsně předtím, než vyteče, obarví. A nebo je tam místo trpaslíčka speciální barvítko, které obarví pastu těsně předtím, než vyteče. Takže můžete si zvolit. No, upřímně, já vás znám, všichni budete volit trpaslíčky, proto tuhle možnost vyhodím a můžete zvolit teďka. Pokud se vám kolem možnosti neobjeví obdélníček, můžete volit v popisku videa.